Společnost Handle Reality vám nabízí ve výhradním zastoupení vinný sklep ležící v Malebných Brumovicích. Obec se nachází ve vinařské oblasti, o čem svědčí i 2 vinařské stezky, které obcí procházejí. Zároveň nabízí dobrou dopravní dostupnost do Brna a Hustopečí. Vinný sklep o zastavěné ploše 54 m2 má přízemní halu, kvelbený sklep s konstantní teplotou a první patro s půdním prostorem. Jsou zde nové okapy a svody, též nové rozvody elektřiny a samozřejmostí je přípojka vody a plynu. Nabízí tak různé varianty využití od skladových prostor přes svůj původní vinařský účel až po vybudování rekreačního či celoročního bydlení. Nemovitost samotná se pak nachází v klidnější části obce, přesto kousek od hlavního tahu. V případě zájmu o prohlídku či více informací se neváhejte ozvat na uvedený kontakt.